Milo zůstaň, Milo! Nech ho tam. Skreto! Ale říkám,
to dopředu. Dejte si to ruky a roztáhni to. Podaj mi den, malý. Udělej toto! Záda, nevím.
zapíš. Já ne, co se stalo? Já taky ne. Máš jedno. Bacha na sluníčko, nenecháme si dát gol. To nejde nikdo. Pozor tam na ty dlouhy. Pusy, pojď blíž.